Tentokrát se chystáme sestoupit do 50-metrové hloubky o něco jižněji od pobřeží směrem k ostrovu Kres. Myslíš lidi? Půjdeme k vodě, víš? Tady to nejdůležitější. Pro tento hloubkový ponor máme v našich 18-litrových láhvích k dispozici 3600 litrů dýchacího média. Zanoření uskutečníme v malé zátoce. Kontrast mezi situací na hladině a pod ní je doslova fascinující. Po sestoupení k ústí zátoky zatočíme doleva. Ve 20-metrové hloubce se nám zjevuje hřbet jižního podmořského útesu. Držíme se určeného kurzu a necháváme ho za sebou. Při pohledu dolů se nám naskytla fantastická podívaná do nedozírné hloubky. Milan zahajuje sestup. Padám kolem podmořské stěny a dno je stále v nedohlednu. Před přistáním ve spiralovitém výkrutu vizuálně propatrám široké okolí a snížením rychlosti se snažím zabránit skalení vody. Krátké zastavení, je to zvláštní pocit při představě 50-metrového vodního sloupce nad hlavou. Hydrostatický tlak působící na naše tělo dosahuje 6 atmosfér. Thank you.
v této hloubce je ještě co obdivovat. Hejno ryb na nás pohlíží jako na vetřelce z jiného světa. Pečlivě kontrolujeme zbývající zásobu vzduchu v láhvích a chystáme se na výstup. Při rychlosti stoupání 10 metrů za minutu pro bezpečný výstup a předpokládané dekompresní 10-minutové zastávce dosáhneme hladiny nejdříve za 15 minut. Provádíme dekompresní zastávku, vysycujeme dusík a až pak následuje bezpečné vynoření. Pod mořskou hladinou jsme docela vyhlédli, těšíme se, až si dáme něco k snědku.